Jako mistr osvětlení mám na starosti nasvícení a vytvoření světelného designu každého představení tady v divadle Jiřího Mirona. Moje práce spočívá v tom, aby když divák přijde na představení, měl z toho dobrý pocit. Když prostě se zvedne opona, aby udělal to pověstné je. Od roku 1993, kdy jsem nastoupil jako mistr osvětlení do divadla Jiřího Mirona, jsem se podílel na nasvícení a světelném designu skoro všech premiér, které od roku 1993 vznikly v divadle Jiřího Mirona. Já jsem se k divadlu dostal už ve svém dětství, kdy vlastně jsem chodil za maminkou do Domu kultury tehdejšího VŽKG, dneska Dům kultury města Ostravy, kde ona pracovala na vrátnici. A jako zvídavý kluk jsem se chtěl jít podívat do divadla, jak to vypadá. Takže jsem se začal chodit dívat na představení tehdejšího divadla Petra Bezruče, které tam hrálo. No a vždycky jsem se díval nahoru do té osvětlovací kabiny a jednoho dne pan osvětlovač na mě kývnul, jestli chci se jít podívat. No tak jsem řekl, že jo. No a dostal jsem se do osvětlovací kabiny. No a najednou se stalo, že prostě řekl, no nemyslí si, že tady budeš jenom tak sedět. Pěkně mi budeš pomáhat. Tak jsem mu začal pomáhat i u těch složitějších představení. No a další příběh je takový, že jsem jednou přišel a mi řekl takhle dabile, dneska budeš svítit představení. Já říkám, to nejde. No dneska budeš svítit a hotovo, to znáš, už to dělal. No a stalo se. Před začátkem představení volala inspicientka, jestli můžeme začít, tak se ozval dětský hlas do toho interkomu. Ano, paní Nárova, můžem. Potom těch představení přibývalo, které jsem svítil. Jednoho dne se taky stalo, že přijelo státní divadlo a když viděli kluka, který se tam věnuje světlům, tak se zeptali, no a nechtěl by se jít učit jako osvětlovač? No tak jsem po dohodě s maminkou, jako co to obnáší všechno, tak jsem šel. Od té doby jsem si prošel všema profesema, které na jevišti jsou potřeba. To je kulisák, čalouník, nábytkář. Skončil jsem na provazišti po vojně a v roce 82 jsem z divadla odešel. Do divadla jsem se vrátil v roce 1993 a jsem tady dodnes. Každé představení začíná vlastně tím, že se zadá inscenačnímu týmu nějaké to téma, nějaké představení, které se bude dělat. Když se inscenace vyrobí, je na jevišti takzvaná technická a osvětlovací zkouška. Když se poprvé přiveze to představení, ta scéna z výroby, na jevišti se postaví a nasvítí. Takže režisér, výtvarník si dají požadavek, jak to má vypadat. To znamená, když výtvarník řekne, chci noční náladu, chci milostnou náladu, chci snovou náladu, chci prostě denní, přes den, je to odpoledne, je to na večer, tak mým úkolem je to vytvořit. Tady v divadle Jiřího Mirona se hraje opereta, muzikál, činohra a balet. Takže tři žánry, každý ten žánr je jiný, každý ten žánr potřebuje jiné svícení. Mým úkolem je vlastně vybrat ty správná světla, počítat s tím, aby ty světla vyšly na to celé představení, protože třeba muzikál má 20 obrazů nebo 25 a každý ten obraz je trošičku jiný, takže musíme počítat s tím, že to se mění. Nacházíme se ve světelné režii, v osvětlovací kabině, odkud se řídí všechna světla. Pro jednotlivá představení se vytvářejí světelné změny, nebo anglický cue, kdy vlastně seznam těch světelných změn má ten operátor, kterému já premiérou vlastně předám moji práci, tak on tady má čísla těch světelných změn. Každé představení
kromě ovládání na světelném pultě, má scénář. V tom scénáři má ten operátor zaznamenané ty světelné změny, jak jdou po sobě, a u každého toho čísla té světelné změny má narážku, na co vlastně ta světelná změna jede. Jestli jede na hudbu, na text nebo na nějakou akci. Ve West Side Story je třeba světelná změna na akci, když mu uříznou ucho. Samozřejmě, že s těmi světly můžu pracovat a můžu si s ním tady hýbat, jak potřebuju. Každá ta změna, když se vytvoří, tak se uloží vlastně do paměti toho pultu. No a u toho představení potom těch změn vlastně je až třeba 105, jo, tady u toho představení, které je momentálně uloženo v tom pultu. Velkou výzvou pro mě bylo představení muzikálu Rebeka, který vlastně byl česká premiéra, a výzvou proto, že je tam hodně efektů, jak světelných, tak videoprojekcí, které dokreslují vlastně tu scénu. Dneska už je moderní tu scénu dokreslovat tou videoprojekcí. Funguje nám tam jak přední projekce, tak zadní projekce. Inteligentní světla tam fungují. No a velká show vlastně je závěrečná scéna, kdy na celé scéně se objevuje otevřený oheň. Kdy vlastně u nás v republice, tím, že to byla česká premiéra, a myslím si, že nikde tak velký otevřený oheň, jak je tady, kdy hoří celé schodiště, není. Každá práce je svým způsobem stresující, protože ten stres k tomu patří. Já mám svoji práci jako koníčka, protože když bych to neměl jako koníčka, tak to asi nevydržím dělat tak dlouho, jak to dělám. A ten stres k tomu divadlu patří. Patří k tomu i ta tréma před premiérou, kdy chcete, aby to všechno vyšlo, aby to prostě pasovalo, aby to fungovalo všechno tak, jak má, protože každé představení je svým způsobem jedinečné, protože u každého představení se něco může stát. Stane se cokoliv. Ale takovým hodnocením po těch generálkách, po tom stresu, když přijde režisér nebo vůbec ten inscenační tým, přijdou na to jeviště a řeknou vám děkuju. A nejvíc potěšující po tom stresu celém je, když je třeba plné hlediště a je potlesk ve stoje.